Já jenom s tím Alzheimerem. To je všechno sice pravda, jako už léta se hlásí samozřejmě, ale nemyslím, že bych mohl hrát o tolik lépe nebo o něco lépe, kdybych prostě doma nezapomněl svoji elektrickou kytaru. Matesová náhradní kytara není špatná, ale přece jenom prostě asi nemá ráda, když se jí dotýká někdo, kdo jí před koncertem ani nepozdraví, ale prostě radši. Když vidí na něho, tak nevrčí. Musí na něho aspoň vidět, aby... Ty kytary jsou jak ženy. Kytary jsou jako ženy, prostě... Musí... Protože to bylo, že vlastně teďka je Matesovi se mnou nevěrná, ale aspoň ví, že on to vidí. Dobře. Že mu ty barvy prostě nenasazuje zbytečně.